No takže jak je to s tím poděkováním? Tak já bych chtěl poděkovat armádě České republiky za to, že nám umožnila ten pietní akt udělat v tom rozsahu, jak proběhne, čili za účasti zástupců armády, za přeletu stíhacích letounů Gripen, které přece jenom jsou tou nejdůležitější a nejvýznačnější zbraní naší současné armády.